Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Já jsem si projížděl nějaký videa, co máme na YouTube, a říkal jsem si, sakra, my nemáme pořádně odprezentovan naše kožený opasky. Dělají se v různých barvách, různých velikostech, různých provedeních. Máme je na e-shopu, sami je používáme, ale nemáme na to nic. Takže jsem si vzal do brašničky dva druhy. Ukážu vám je, něco vám k ním povím, teda povím vám, jaký se dělají rozměry, varianty a tak. No a zbytek bude potom na vás. Začneme tedy opaskem, který je tenčí, respektive má šířku 4 cm. Dělá se buď ve variantě nýtovan, anebo šitý variantě. Barva je světle hnědá, anebo palisandr. A můžete mít přesku zlatou, anebo stříbrnou. To je ta varianta jednořadá, to znamená s jedníma dírama. Jsou varianty délek A, B a C. Varianta A má délku bez přesky 102 cm a je na pas 77 až 92 cm. Varianta B je 117 cm dlouhá bez přesky, na pas 92 až 107 cm. A varianta C, to mám já, to je délka 130 cm bez přesky a na pas 107 až 122 mm. Pak tu máme opasek s dvojitou sponou. Ten je pouze v provedení nýtovaném se zlatou sponou s dvouma řadama děr v barvě světle hnědá. A tady je ta tloušťka stejná, ale jakoby šířka toho opasku je 45 mm. Do vojenských kalhot to narvete, ale je tenhle ten opasek spíš myšlený na ven, to znamená přes bundu, přes oblečení, přes košili, přes anorak a tak. No a na cože je takový opasek dobrý? Na to, aby vám nespadly kaťata. Taky na to, abyste si na to mohli dát čutoru, nůž, KPZ-ku, lékárničku, věci, co potřebujete. Můžete ho samozřejmě použít i na potrestání zlobivého dítěte, ale jenom v některých zemích. Můžete ho natáhnout kolem stromu a přiostřit, neboli obtáhnout si svůj nůž, abyste měli nůž ostřejší. Můžete s tím svázat nohy kamarádovi, který vám večer chodí vyžírat vaší spižírnu. No a když s tím přítelkyně souhlasí, tak ji můžete, no to radši říkat nebudu, v prvním komentu odkazy k nám do e-shopu na jednotlivé varianty. No a já se budu těšit do příštího videa zase. Ahoj.